Dobrý večer z Ostravy. Neomlouváme se Rudovi z Ostravy, omlouváme se pouze Karlu Plíhalu. To, co nám udělal Vašek Klaus, se obejde naprosto bez aplauzu. Teď na vším si na vése ruce mě. Čeká je od rána amnestie. Z věznicu šli smátí do průboru. Puštění muchové na svobodu. Tohohle zas někdo zneužije. Čeká je od rána amnestie. Tři holní napadli kolmy do kusí. Ti špitaj si, bože můj, všemu holusí. Čeho se člověk dnes nedožije, čeká tě od rána amnestie. Auta se míjejí při honičce, tak jako kdysi na D1. Zase to nikomu nepřižije, čeká tě prostě ta amnestie. A teď vás šokují informací, že beztrestnost se nás nevyplácí. Snad za ní mě vrchnost nezabije, ale čeká mě předsa amnestie. Jsi justicí v zádech a ostrým sprintu, málem jsem zapomněl na pointu. Abych vás nezklamal, tak tady je. Čeká je od rána amnestie, je bohužel.